Soutěž má dva generální partnery, jednak je to skupina Prolob, jednak je to i skupina Špán. Tady se nám povedlo v spolupráci se Špánem letos dotáhnout tu soutěž skutečně ještě blíž ke spotřebitelům, protože v jejich obchodní síti budou výrobky, které zvítězily a kde se výrobci se Špánem dohodnete. Ve spotřebitelské soutěži také představeny spotřebitelům a tím se ten smysl soutěže naplní ještě víc. Samozřejmě poděkování si zaslouží především výrobci těch vynikajících českých potravin, kteří to mají tak složité, jak se na tom českém trhu s nimi prosadit. A já bych rád zatleskal zase vám.